zachránil. To je pravda. Tvoje odvaha a odhodlání se rovnají těm největším mistrům kuchařům. Jsi si jistý, že se nechceš naučit péct? Pokud budeš Berušce každý den nosit čerstvé kroasány, tak se do tebe určitě zamiluje. Tati! V českém znění Aneška Sajcová, Jakub Nemčok, Johana Krtičková, Terezie Taberiová, Jiří Keller, Rudolf Kubík, Pavel Tesař, Irena Hrubá a další. Překlad Martin Votátek, zvuk Richard Tomíček, produkce Jana Trefná, dialogy a režie Magda Lancmanová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2019. Bude zábava. A řeknu tři, můžeme. Raz, dva, tři. Juhu! A připraveni? Fantazie, intrik a záhad. Tajemství a intrik. Cítíte to? To je originální dort. Jo, díky. Jakoby se srazily třpytky z diskokoulí na vrcholku duhy ve sklenici zirkon. Čeká vás jízda na horské dráze. Jsem na tebe hrdá. Jako vždycky u Raven doma. Nová řada. Začínáme v pondělí 29. března v 19 hodin na Disney Channel. Potřebuji kvalitní hlídačku. A to bude tvůj úkol. Hlídání dětí? Toto jsem tady? Poslouchej mě. Vím, že tu jsou mimozemštění. Wow. Jako opravdový mimozemštění z vesmíru. A tohle je příběh, jak jsem se stala nejlepší hlídačkou v galaxii. Jsem Gabby Duren. Gabby Duren a Neposedové. V sobotu a v neděli vždy v 17.30 na Disney Channel. Je čas postarat se o zdravé zuby. Sada Play-Doh zubař naučí vaše děti pečovat o zuby. Mrtání, výplně a čištění zubů je tady skvělá zábava. Nová kreativní sada zubař od Play-Doh. Objevte Pantene pro 100% pevnější vlasy. Vyzkoušejte naši masku pro vlasy hebké jako ze salonu už od prvního použití. Pantene. Takovou radost si nikde jinde neuděláte, protože pro telefony se chodí k nám. V březnu třeba pro novou stylovou Nokia 3-4 za bezkonkurenční cenu. T-Mobile. Nivea přináší zpevňující tělové mléko pro všechny ženy, které se nebojí být sami sebou. Díky kombinaci koenzymu Q10 a vitamínu C se můžete pochlubit znatelně pevnější pokožkou již za 10 dní. Zpevňující tělové mléko Nivea Q10 pro pevnější pokožku již za 10 dní. Toužíte po přirozeně opálené a zpevněné pokožce po celý rok? Zkuste novinku zpevňující tělové mléko Q10 Bronze.
Vezměte si kufry. Chystáme se opustit údolí a je to nutopie. O, můj ty žabáku. Konečně jedeme do nutopie. Přidejte se k Aně a jejím kamarádům a pomozte jim odhalit záhady, kouzelné skříňky. To je divný. To není to pravý. Ana mezi obojživelníky. Od pondělí do pátku vždy v 18.30 na Disney Channel. Milo Murphy je zpět v nové řadě vašeho oblíbeného seriálu. Může-li se něco pokazit, pak to Milo zcela jistě pokazí. Ale nebojte se, naštěstí je to věčný optimista. Připravte se na další bláznivá dobrodružství. Milo Murphy, moc mě těší. Milo a Murphyho zákon. Nové díly od pondělí do pátku vždy v 18 hodin na Disney Channel. Na Disney Channel. Ve dne jsem Marinette. Normálně.